vida fi pes jde do regionu. Ve středu symbolicky na letní slunovrat spustí redakce v Olomouci a v Ústí nad Labem. Jo, Ústí, ty si to Ústí nad Labem, přijdem a zasne. Proč platit investigativní novináře v regionech? Investigativní žurnalistika je tou nejdražší, investigativní analytická. A redakce jako první investigativní žurnalistiku škrtají. A podporují nás i umělci, kteří se podíleli na natáčení klipu pro Hlídací pes Ork. Mysleli jsme v 90. letech, že to bude samozřejmost a znova se dostáváme do kolečka. Musíme chránit tu nezávislou žurnalistiku, hlavně po výrocích prezidentů hodně zemí. Situace se stává kritickou a já tedy, ač nejsem herec, tak v tomto případě tu roli rád zahraju, protože to rád podporuju.